Ježíš, kolik to je? Jída, bych měl vydat nějaký video. No, tak tady máte asi klipy ze srpna a září. Heleny, dělej, oni nás sypou, Ty koko, tak to za náma, za náma. Ty vole, já pomalu nevidím. Ty pomalu nevidím. Vybuchli. Ty kokos. No a ty jsi říkal, že do mě neramuješ, jo? Tak ty si dobrý. Jo. Kámo, ty vole. Ok, jdeme se kouknout na pravidla, jo? Vinewoodrp.eu. Tak. Ok. Vehicle Deathmatch, neboli VDM, neboli RAM. Bezdůvodné bourání do aut. Taktéž masové zabíjení lidí pomocí auta a auto není zbraň, ale dopravní prostředek. Takže kurva, kde si do prdele vzal auto jako člověk? More, what the fuck, nauč se ty pravidla. Jo, nicméně, jestli mě ještě neodebíráš, tak bys měl to hned napravit. Je to jenom jeden klik. A kdykoliv to můžeš zrušit. Jo, dík. Jo. Dobrý, ať už jde sem ten světluška nebo bůh. Zavolám. Ne, víš co? Pomalu snejte. Mám dát za 1080 vězení a pokud... Co na vás, podle toho, jak se choval. Pane, já jsem byl normálně, ještě vidíte... No, vidíte zase, ty vole. Ok, jak asi víte, tak Vinewood 3.4 skončil, takže teď je to Vinewood 4.0, takže tohle je poslední sraz na starém Vinewoodu, takže si to užijte. Co bys chtěl?
přibližně, úplně na close. Úplně na close, no. Tak, tak, tak. Ty to? Ty zase letíš do prdele. Ono to se mnou vyjebá. Ona má co vole, gravitační pole nebo co vole? To není plný. Tak, přibližně k tomu. To není jump. Já jsem kripl. Ty pí... Krásná písnička nakonec a jestli mě ještě nesledujete na TikToku a na Twitchi, tak dole v popisku máte linky a ok, jak asi víte z Discordu na mém serveru, tak spustil jsem zase merch, takže a je tentokrát lepší a levnější, takže jestli chcete, tak v dole v popisku máte webovky a můžete se tam objednat jak trička, taky mikinu, taky tašku. Takže jo. Čau. Fry me, bake me, fry me, all the above, cause you can't get in. I don't want no problem, because me professional. Make you shake your cats up, thank you. Haters take it personal. Like a Canada, tight heads out, nail drunk, oh, let's go. Not not you, my money, let's go. Hot such, kitchen, my awesome, let's go. Let's go, to heal, level up, on the river color, let's go.